Nazdar všichni, vítám vás u dalšího videa ze hry Sim Simulator. No a dneska tu máme výlukovou linku 17 s takovou malou změnou, kterou uvidíte na trase. Máme tu takovýhleho budějskýho Sitelise. No, takže si ho jdem otevřít. Tak není tu bordel, ne, není, tak to je dobře. Tak, jdeme se dveře. Takže, máme vedro. A taky už máme za chvilku odjezd, to nepotřebuje, jo, zase to bychom mohli. To se bude hned. Začneme. Zbrzdit světla nám necháme takhle, dobrý. Tak. Jedem. Aha. Tak takhle. Jsem přišel trošku pozdějiš. Ale dobrý. To švihnem takhle. A dobrý. Ups. Bělice. Nádhera. Jedem. Dobrodružná. Jedem. To stihnem. Zase, aby nám to nespadlo, musíme dávat bacha. Dobrodružná. Jsme tady. Tady nám nastupujou, tak to tak. Tevkova. Tak, jeden. Já doufám, že se vám video bude líbit, pokud ano, můžete dát like, případně odběr, doufám, že mě slyšet. Pokud ho ještě nemáte ten odběr. Štefkova. Jsme tady. Nebudem za to nějak extra brát. Příští zastávka u školky. Nádhera. Jedem pěkně na čas. Tak, ale já si tady nejsem jistý, sice vím, kudy se tam jede, že je to úplně na druhé straně, ale tak pro jistotu, no. Vím, pamatuju si to dobře pro ověření, jo. Jezdím přeci jenom trošku jiný linky, než je linka 17. Že to nemám úplně na to. Tak, jedem tuhle přihodit. Jedem, tak tady nezůstaneme vyset. U školky. Je tady. Tady nějaký hlasitý na mě. V čem vlastně spočívá tohle ta, že jako, ne úplně výluka, ale jako, tady ta událost, takhle. No, že vlastně mezi stanicemi myslím Spolková, Brněnská a vlastně
Jana Bechera se nestaví, takže Spolková. Já vám to řeknu potom, nebo teď, jsme tu na čas. Spolková, Jana Bechera a teď si nemůžu vzpomenout, jaká, uvidíme mu. Takže tam se vlastně dělá silnice, Jana Bechera je neobsluhovaná, no a my vlastně pojedeme příští zastávka z Kuherského. Pojedeme v protisměru, tam by měli převěsit troje ze včerejška na dnešek, tak uvidíme. Tak, jde z Kuherského. Tak, jdem krásně na čas. Tak. Pojedem. Příští zastávka. Palmová. Na Palmovou. Se projedem. Tady máme potraviny. Nádhera. Tady řeku. Pěkně skalenou, ale řeku. Tamhle vidíme Lidl. Tady budu takhle komentovat. Tady máme Lidl. Nádhera. Hned bych tam zajel koupit, že jo, něco, ale tak. Palmová. Bereme krát. Příští zastávka Studentská. Jedeme na Studentskou. Tak nádhera. Musím říct, že se mi to povedlo. Jsme tady. Tady, dobrý. Jo, ten zahýbá. Tak, jsme to zvládli. A teď tady ještě. Úplně blikat, ale... A taky jsme to zvládli, tak to je hlavní. Jsme na Studentský. Tady máme nějak lidi. Ujalo. Studentská. Musíme být rychlí. Náměstí Osvobození. Tak, ne. Už jsem doufal, že nám to vyjde, ale... Jo, už jsem si vzpomněla mezi zastávkou. Spolková a Rosenauerová. Tak. Tak. Možná bych mohl ještě pojet. A? Hned mě to vzalo. Tak jedem. Ježiš, jsem se ale, že jede dopředu. Nevypadal moc, že brzdí. Dobrý. Jsem si jenom nebyl jistý,
spíše jim říkám trošku jiný linky. No tak, pustíte mě. Tak. Příští zastávka Marie Sklodovské. Tak, tak. Jedem na Marii Sklodovskou. Máme krásných 19 stupňů. Taky červenou. Vezeme 1,40 cestujících. No, teď jich celkem dost vystoupilo, ale tak. To je takovej průměr. Já jsem si chtěl vzít tohle, tenhle autobus. Trolejbus. Protože prostě s tím jezdím rád linku 17. Jsem si ho vzal. Ježíš, to je doba. A, dobrý. Co ty pustíš? Ahoj, dobře. A díky brát. Zabrali jsme nějaký zpoždění. Opovaž se mi vstoupnout před autobus. Teď budeme rychlejší. No. Akorát nám to vyšlo. Jo, a tady už to máme. Tak, tady nám začíná ten zajímavý moment. Příští zastávka Jana Vechera. Nebo takhle, my asi pojedeme po směru, jo. Jo, my pojedeme po směru, jo, a tady už vidíte ty převěšený dráty, tady takhle. Tady taky něco nabereme, jo. Tak Jana Vechera je obsluhována jenom v tomhle směru, jo, na druhé straně to budou rekonstruovat, ten záliv. Jana Vechera. Že tak? Že jsme si to nevodřeli. Tady hezky 30. No a tady už se to odpojuje. Tady máme konec 30, ale nám už to moc platný na ní, když mi tady stejně odpočujeme.
takhle to chci. No tak to byl ten úsek. Jsem chtěl ještě ukázat jako, že takhle. Jo, takhle si ho můžem ukázat. A jeden. A to jsem se trošku zdržel, ale tak nevadí. Se zvládne. Rosenauerova. Tak, a jeden. Tak to máme za náma ten úsek, takovej zajímavý, když tak si to někdy dáme třeba i druhou stranou, to bychom mohli někdy teď v plánu, myslím v sobotu nebo v pátek, odpoledne plánu stream, tenhle pátek, nevím kolikátýho, dneska vím, že je druhýho, dneska vím, že začali dělat tady spolkovou. Vystupujeme, ježiš, tolik lidí na vůbec jim nezávidím. Příští zastávka. Čechovo. Tak, a jeden na Čechovo. Jeden. No, tady je to takovej ten terén, takovej trošku, no. Až moc zelenej na mě. Tady jsem jel asi moc rychle. Ještě zajeď. Jak jsme tam, no. Lepší už to nebude. No, tak já jsem doufal, že už se mi to nestane. Tak ne, no. Tak stalo. Tady, no. Čechovo. Tak jsme tady, no, máme nějaký zpoždění, ale tak minutka. Úplně, úplně v pohodě. Příští zastávka Jungmannova. Aj, tak jsem to nestihl. A jeden teda, no. Jungmannova. Tak jsme tady. Žeříkova. Ups. Nevěnování se řízení, tak se propadá. Tak, já jsem chtěl poděkovat linkrem tomu vzadu, no ale tak trošku mi jel volant, no. Ulít. Proženém. Za sebe moc nevydávají, ale tak se to... Žeříková. Tak, tady nám taky dost lidí vystupuje. Stěžně pustí. Příští zastávka na Míráku. Konečná zastávka. Se musí takhle. Tak, no a jsme tady. To nebylo dost tak hrozný. To zpoždění nakonec. Míráku, konečná zastávka.
Prosíme vystupovat. Tak, to je dobrý. Tak. Máme si tady. Takhle přednášku. Zavřete se. A jedem, najedem. No, opovaž se mi. No. Mě projel. Blbeček. By taky se chtělo doladit. Já. Takže tady nechám. No. Hej, zajedem ke Kauflandu. Na obratiště. Jsme tady. Podáme sem takhle. Tak. To je všechno. Tak si vyskočíme. Přestávku. Zavřem dveře. No a já se jdu koupit něco do Kauflandu. Tak se uvidíme u dalších videí.